den. Takže vymácí agentura Security zakládá na spolupráci s vámi. Takže jelikož bude ten problém, nebo jakýkoliv extrémní zážitek, který budete si použít se mnou, tak mi zavolejte na toto číslo pro ty Security. Ano, to témáte přímo naší vždycky. V této firmě se jelikož můžu změnit tak, že jsme perfektní úroveň na vysoký potenciálu s lidma, takže spoléháme na vás a kdykoliv nás kontaktujte na toto číslo. Mějte se, Kotlar Security.